Každá technika běhu na lyžích vyžaduje odlišné vybavení, a tedy i boty. Ty by měly tvořit s lyžemi vyvážený celek, a to jak z pohledu techniky, klasika, skate, kombi, tak i výkonnosti, rekreační nebo sportovní. Pojďme se podívat na jednotlivé kategorie. Boty na klasické běžky jsou nižší z důvodu maximální flexe v kotníku. Přední části podešvy jsou měkké, aby dovolily optimální odraz. Rekreační modely mají velmi dobrou teplnou izolaci, sportovní a závodní pak disponují nízkou hmotností a použitím lehkých materiálů, jako je karbon, pro maximální efektivitu přenosu sil. Boty na bruslení, skate, jsou vyšší a mají propracovanou fixaci nohy v oblasti kotníku s ohledem na působení sil při bruslení. Podešev je také velmi tuhá, aby nedocházelo ke ztrátám energie vlivem její deformace. Sportovní a závodní modely využívají výhod kompozitových materiálů k dosažení vysoké tuhosti a nízké hmotnosti. Boty na kombinovanou techniku připomínají na první pohled skateové modely, ale jsou celkově měkčí, s větší flexí v oblasti kotníku a přední části podešve. Při výběru je vždy nutné dát pozor na volbu správné velikosti s ohledem na styl a výkonnostní ambice běžkaře. Jednoduše řečeno, rekreační bota může být větší tak, aby poskytla dostatek komfortu, sportovní a závodní naopak musí dokonale sedět, což zajistí precizní přenos síly a cit pro lyže. Nezapomeňte při zkoušení také na funkční podkolenky nebo anatomicky tvarované vložky. Specialisté v Intersportu vám s výběrem rádi pomohou.